my jsme studentky 2. ročníku vyšší odborné školy. Noemi, ty jsi tady taky. A my studujeme program tlumočnictví českého znakového jazyka a rádi bychom vás teďka provedli naší školou, tak se pojďte podívat. Hele, tamhle je náš neslyšící učitel, pojďme se ho na něco zeptat. Dobrý den, jak se máte? Dobrý den. Mám se dobře, děkuji. Aha, vy tu teď zrovna natáčíte? Ano, přesně tak. A kam máte namířeno? Právě jdu do třídy, kde mám výuku českého znakového jazyka. Chtěli byste se tam podívat? Určitě, moc rádi. Tak pojďte. A děkuji. Tlumočnictví českého znakového jazyka je 3letý studijní program, po jehož absolvování získáte titul diplomovaný specialista a budete připraveni pro dráhu tlumočníka českého znakového jazyka. A co vám k tomu pomůže? Je to různá škála předmětů, které tady vyučujeme na naší vyšší odborné škole. Mohou to být předměty, které jsou jazykově zaměřené, třeba na získávání potřebných kompetencí v českém znakovém jazyce. Budete mít dokonce 12 hodin českého znakového jazyka týdně. Ale k tomu, abyste byli tlumočníci, vám nestačí jenom umět perfektně český znakový jazyk. Potřebujete získat i spoustu dalších různých tlumočnických dovedností. A ty získáte třeba v předmětu tlumočení specifických témat, nebo etika tlumočení, a nebo třeba tlumočnické teorie. Jaké jsou naše požadavky pro uchazeče? Pošlete nám motivační dopis, ve kterém vysvětlíte, jaká je vaše motivace ke studiu. A potom už jenom přijdete k přijímacím zkouškám. Ty se skládají ze 2 částí, z testu a ústního pohovoru. V rámci ústního pohovoru se s vámi pobavíme o tom, co jste nám napsali do testu, o vaší motivaci ke studiu a krátce si jenom ověříme vaši znalost angličtiny. A to je všechno. Výsledky budete pravděpodobně vědět hnedka do 2. hodiny. Zdravím vás. Jak vidíte, právě nám začíná výuka. Brzy budou přijímací zkoušky a já se moc těším, až se s vámi potkám. Na viděnou!